Hoću se zdravija zubra. Od dneska se povidivam na video od Super Sub. Update vyrazio. Jo, to si půjdu ukážem. Všechno si ukážem. Tady počkej. Tak. Tu máme Brawl Stars. Ano. Má to být jaký update. Jediný, co film má být pro remodelkru. No, myslím si, že má být ještě nějaký skin. Má být vracej Hot Zone. Má být ještě, jak se řekne, exclusive skin a nějaký ještě gold skin a nějaký ty stříbrnický, tak my se dáme podívat. Hello and welcome to Brawl Talk! Ryan, could you please? Ryan si tam hraje nějaký malé dítě, ale hraje se tam se Sakura Spikem a s normálním Coltem. It's the summer of monsters! Summer of monsters znamená léto příšer. Ještě půjdeme sem. Hello and welcome to Brawl Talk. Počkejte. Ryan, could you please? But Danny, it's the summer of monsters! Takže, řekneme si, co tu bude. Má tu být. Tohle bude skin podle mě na... Vážně nevím. To je zvíře 8-bit? 8-bit, podle mě, je to skin na 8-bita, tam byla nějaká B, něco noha a nějakej, tohle by mohla být Max, nějakej, myslím si, že je Robo Max, jdeme se ještě podívat. Jdu puští kámo, We've got a brand new chromatic brawler for you called Surge, and he's really one of the most unique brawlers we've ever made. His main attack is a kind of like a combination of Spike and Jean. It's a projectile, and when it hits the enemy, it divides into other projectiles. That's right, and his super is really interesting. Every time you use Surge's super, he upgrades himself, and his attacks become different, and he becomes stronger. You can do that a maximum of 3 times, but if you're defeated, you lose all those upgrades, so stay alive. In addition, we have another exclusive skin in the past. Before, we had only one. I'll have two. And those exclusive skins are Super Ranger Brock. Počkej, Mecha Paladin Surge. To je to tam. Before we had only one, I'll have two. And those exclusive skins are Super Ranger Brock. To je krásný skin, co ten Super Ranger Brock. And Mecha Paladin Surge. Mecha Paladin Surge. Also, one quality of life change that you guys have been asking for. Now you can collect the rewards in any order you want. That's right. Season 2 Summer of Monsters is starting on July 6th and will last. V pravý pasu si už můžu jako mačkat, i když jste máte úplně třeba celý pravý pas, jo? Budete mít, jo? A chcete si nechat pár věcí, jak si otevřete jeden, tam se to může. Počkej, co to bylo obsaný. Now you can collect the rewards in any order you want. That's right. Season 2 Summer of Monsters is starting on July 6th and will last 6 months. Now Ryan, if I have like 1 million gold coins, what can I do with them now? That's way too much gold, and here's how you're gonna spend it. Coming in this update, we've got true silver and true gold skins. 2 silver skiny a 2 gold skiny. Tak to si koupíme, lidi. Co na to, že v příští videu si ho koupíme. For the very coin-rich players. True silver is gonna cost 10,000 coins, and true gold costs 25,000. But if you want that gold skin, you've gotta buy the silver one first. And to be able to buy it, you need to reach at least power 9.
So we, of course, we are talking about monsters, but where are the monsters? There's some monsters. Coming in July, we have Mega Beetle Bee. Mega Beetle Bee, the mask. Crab Tick. And fighting those monsters is Streetwear Mac. Tick dostal první skin. Bee dostal docela taky escape skin. Ještě si to projdeme jednou. Ukaž. Monsters, but where are the monsters? No, there's some monsters. Coming in July, we have Mega Beetle Bee. Mega, jak? Mega Beetle Bee. Hustý. Crabbed. King Crab Tick. And fighting those monsters. Street Max. Hustý. Is Streetwear Max. The Summer of Monsters wouldn't be complete without a new game mode. Novej game mode. Presents you Super City Rampage. Super City Rampage. You guys have been asking for a long time for a new PvE mode, which means that brawlers against computer or AI. Tak to nebyl 8-bit, tak to byl nějakej monsters. Hustý. So now we are having three brawlers against another boss. And this boss is a big monster that wants to destroy the city. And you have to prevent that from happening by defeating the boss before, I think it's 2 minutes. That's right. Before the city gets destroyed. Exactly. Coming in this update, we're testing a new object on the map called the rope fence. This is kind of cool because you shoot over it, but you can't walk through it. So it's sort of like water, but it can be destroyed like other wall tiles can. Also, Hot Zone is here to stay. You guys have been asking, Hot Zone is going into rotation with maps and quests. And we've got more pins, and pins will be available in Battle Stars for the update. And also the trophy road got extended up to 50,000 trophies. We cannot wait for the Summer of Monsters. And since you guys watched to the end, you get some special extra info. Crow and White Crow are getting a remodel in this update. Don't forget to subscribe to get more awesome news like that. And we will see you next time. 10 týdnů, 10 gadgetů, nechápu jako, že zůstane jenom 10 gadgetů. Na tohle se taky podívám rád, to jsem neviděl. Tam ty další, ta Pipera, co jsme viděli, to si už nechci koukat. Max, to je stěžující Max, pokud spolete, díky, stejčka udělá díky, zbavní velký žádosti, Colt, jak to stěžující Max, já píklidu, píště, tak to hezky tam neukazuje, já to díky, takže udělá nějaký remodel, nevěděte, ten Mortis to byla ztráta. Čekaj, nebo nevím, co tam děláte, čekaj, asi nějaké vymyslení nebo něco. Co to je? To je ten search, já strop. Jak ho ukázat? To je check, hustý. Hustý. Teď se lidi teda podívat do brv. Tak. Tak. 10 výročí. Jo, to je to. To je ten, na co jsme se jaká koukali. Hustý. Takže pokud si pamatuju, mám být skin na toho. Na tyka. Tyk. Asi to nebude, že? Tak. Vůbec se na novýho brawlera. Jo, takže tohle je mytický a legendary a epic brawler. Jak má tohle pohárku? Jo, ještě se podíváme. Být ten remodel koronavíru. Je to je hustý. Vlastně ten white crow to vlastně nemáme. Shopu. Je co? Mega Beetle Bee. Všechno to je to news. Wow, to je King Crab
Tak, ale my nemáme tak. Ještě něco říkali. Co tady dělali? Co půjdu tu? To je jakých 10 kačetů? Bože, jak to si projdeme všechny? Jak to je to? Jak to, že to byl u Piper? Bůh, a to není. Tak kolem jsem se viděl. Dobrá, co a... Juže... Počkej to. Juže, prosím, že ty... Že jak za to jsme se... Že co ty hodí, já jsem to roztvojí nebo co. Je se nějaký zastřelé. A, takže když také střelí. Jak se mu to roztvojí, co je tohle? To jsou ty pěny, hustý. A teďka jsme to taky rozdobili, tak mi máme jako státka. Dobrá ta oblitka. Proč mu nějaký jináčí brýle, kámo? Co se děje, kámo? Co je? Teďka máš nějaký počíčku. Počíčku, co tam dělá načíček, jinak? Počíčku, my už to máme tak rychle. Brovpas stojí zase, nevím, to jsem tak pokročil. V klubu se nic nezměnilo, v shopu. To je ten Mega Middle B. Ježišmarja. Dobré. Tak to už jsme asi měli pro dnešek. Něco jsem říkal. Příští video tam určitě Boba. To se těšte na příští video. Co tady máme? Co je tohle? Je to žlutý questy. Ukážeš, kde je propas. A je to zase na 30. Že ve své 38. ve své hrále. Je pamatuju. Je to zase. Co? On je Brook tady? Hustý. To jsou něco otevřelé. No tady. A tady jsou ty pěny. Tady je sroč. A to je ten... Jo, ten... Mecha paladin sroč. Mecha... Co to dělá pokud? Jo, vlastně my jsme zkoušeli kles. V news shopu. Já jsem dělal vlastně něco tady. To je tohle. Je free name. Slyšel jsem ještě někdo na YouTube nebo to. Říkal, že když si koupíte pravopas, tak budete mít jako... Jak si to řekne, tam je to tady někdo? Ne. Fred, ne. Přes víc. Tady se nic nezdělí, to je taky nic. Co tady? Tady vlastně můžeme. V klubu. Tady je taky se zvěděla. Šupin. Co tady zvěděla se? Ukaž to jeho jeden svý. Tak pro tohle video by to asi skončilo asi. Kolik? Ten chrapče nejstarý lidi. Tady to 169 a to je další pětný kůži. To jako někdo zavěřal? Že já jsem nevěděl, že jakoby už máme rozehrat, já jsem si to chtěl normálně sám rozehrat. Prostě sám. Co počkej, co tu je? Počkej, co to bylo? Nějaký spajkové ponožky nebo co? Tvojí minulou. To jsme měli neskoušet. Takže proto by to asi skončilo. Pokud se vám video líbilo, dejte like u dalšího videa. Zas čus, babus.